Vzhledem k tomu, jak se mi to tady vyvíjí, tak si dovolím říct, že asi dost pravděpodobně ten achievement nezískám. Teda ne, že bychom ty Rusy nedali, jo, ale spíš si myslím, že jsem se tak nějak do toho zamotal takovým způsobem, že se nevymotám z té frakce. A už to fuxnulo se? Nice. Kanada možná jo, ale Kominterna válčím já, no válčím si Talama, tím pádem... Ne, toto. Tím pádem jako... Lol, to bylo rychlý. To bylo rychlý, to se to odpauzovala. Bum, válka. No, tak nic, no tak to nedám. Jenom otázka, jestli to dáme tady. Lol, cože? Čing China se přidala... Ale oni válčí s Japoncama. Aje. Aje. Ne. Aje. Tady je to dost bledé. Ne, to asi ne, tak člověk to odpauzuje a hned je pod útokem. Tady je to dost bledý. Samozřejmě odsud odejít nemůžu. To je jediná divize. Jo, vy jste vlastně pod útokem. No a vy se... No třeba to udrží. A tím pádem teď už je 100% jisté, že ten achievement nezískám. Rychle, vyženem je z Leningradu a dobijem ho. Co? Ne, díky. Tak a rychle vyženeme odsud aj. Tak, šup, podpoř to. Tím pádem, jak říkám, je jasný, že ten achievement nemám. Jo, tady je to dobrý, ale... Tady se očivně vylodilo 7 britských divizí, za to vám děkuju. Problém je tu. A teď si říkám, jestli mám posunout nějaký jednotky odsud. No, jak se dostanu do Leningradu? Čekejte, zastav se, nikam nechoď, blbe. Jo, dobrý. Tak už útočit nemusíš. A vy se posuňte sem. Jako je to odvážný z mé strany něco takového provést a nejsem si úplně jistý, jestli to je rozumné to vůbec dělat. Víš co, nedělej to. Naopak, tuhle divizi stáhni a tyhle dvě, divize tam taky pošleme. Jo, držím Leningrad, tam jsem v pohodě. Na tohle část Estonska kašlu. A je blbý, že já nemám tu... Tady nemám pevnost postavenou, ale snad... Tohle je hodně odvážný, další odvážný manévr. Ne. Jo. Ne. Ne. Tady si to můžu mít podpořit. Ale prosím tě. Itálie proti nám, cože? Moment, stop, co? Válka s Řeckem, a co to znamená? Mě trochu jenom mrzí, že jako... že ten achievement neudělám, ale tak... Já myslím, že to přežiju. Pojď sem, prosím tě, a ty taky. Kdo to tady, jo, to utočili Britové, já jsem si právě říkal. Nebo já? Já totiž o ničem nevím, že bych to naklikával. Tak mě překvapuje, že mám tak strašně nízkou
že mám tak strašně nízkou organizovanost, ale je možný, tohle se bude hodit, že jakoby oni to pod AIčko to podpořilo a tím pádem. Palmína! Palmína! Palmína do nich. Bylo by blbý, kdyby Němci vyhlásili válku Noru. To jako... Abych se necítil úplně bezpečně v tuto chvíli. To budu muset dělat ručně tohle. No a škoda, ten nečíme nedám, ale tak to se nedá nic dělat. Jo, tady útoč, ano, tady útoč, prosím tě. Toto, sorry můj spojenče, nebo vazale. Akorát já se bojím, jestli to vůbec dáme, člověče, protože když se na to tak podívám, tak se začínám lehce děsit. Jak to vypadá v té Kanadě? Jo, v Kanadě asi to bude výhra. Ale proti Sovětům to bude horší. Tady přibyly jednotky, které tady dřív nebyly. Jo, oni počkej, Japonci se tím pádem přidali ke spojencům. Nebo... Ne? Tak jak to, že tam byla spojená válka i s Japoncama? Co to znamená? V tuto chvíli já už se neodvážím zeptat. Předpokládám, že Qing China, kdyby se přidala člověče do války proti Sovětům, tak asi bude docela jako rejpnutá. To asi ne... stihneme to? Nestihneme. Stihneme. Skvěle. Uf. Francouzama to podpoříme. A pomaličku, polehoučku se tady budu snažit útočit. Třeba se mi nějak podvede tu frakci lívnout, ale obávám se, že... Právě. Bojujeme spolu ve stejné válce, takže... A jak to nevadí. Já ten šimer nepotřebuju. Tak to vypadá nadějně. No ty nikam nechoď, kámo. Tady to podpoř. A ty to podpoř, když už si podpořil útok. A počkej, tady máme toto. A dáme... Skirmiše třeba. Skoro bych si odvážil jako na ně zaútočit úplně, ale... Mají Rusové ještě ten debuff? Nemaj. Fuck. Tak by se nám to mohlo podařit... rupnout. Tak tady je jedna divize. Takže útok. Tady jsem to teda ztratil, ale... Equipment mám. Tohle vypadá nadějně. Musím si zapamatovat, v kolik jsem začal nahrávat. To už jsem hodně vepředu. To jsem hodně vepředu. Tady zkoumám. Přemýšlím, co dál. 0,26. Dopředu to dá. To přežiju. Nice. Tebe vidíme, když nahoru, tak tam zůstaň. Gratuluju. Oni válčili Turci měli občanskou válku, ani nevím. Šup. Ty zůstaň tady a zautočnou na tu kavalerii. A ty to podpoř, když už jsme v tom. Tady se obávám, že... Vzhledem k tomu, že jsem tady postavil dvojkový fortky. Jo, tady už se dostali, tak nic.
Co chceš, Adolfe? Ne, je to v pohodě. Tak ty to zastav taky. Tady je to asi dobrý. Tady okamžitě, jak oni to dají. Akorát ty nikam nechoď. Jakmile oni to dají, tak zkusím Sověty vyhnat z téhle mojí pevnosti. Což mi teďka trochu usnadnili. No asi jo, asi tam běž, ale zase na druhou stranu. Zdaj, jak dlouho ty vypadneš? Za 3 hodiny. Šup. Full attack. No, vypadá to, že nikdo další tam nejde, takže good. Ty už můžeš přestat útočit. Tady by se mi je mohlo podařit vyhnat. No, tak teď už je to horší. Ty sovětské hvězdičky mi vadí, já jsem trochu doufal, že tam budou německé značky na těch letadlech. Aha, tady to trochu hořelo, ale dobrý. Pokud hodláš útočit, dobře pro tebe. Počkej, tady trojková, sakra, tu jsem nestavil já. Tím líp, lepší sovětská pevnost. A ty rovnou útoč, ať udržíme morálku jejich dole, nebo ta organizovanost, chci říct. No jestli ten bude útočit dál. Tak tím líp pro nás. Protože tím pádem to je organizovanost udělá takzvané pff. Fuck you, Monami. Což je typické finské, to já vím samozřejmě. Oho. Radši se ani nebudu dívat, jak to vypadá u Němců. Fuck. R. Než by byl schopen vyrábět. Tak, moje pevnosti zpátky. Ne, ty zůstaň tady. Dobře, já se podívám. Ježíši Kriste. Ježíši Kriste. No, tady nechápu, proč to Němci už dávno nepřijeli, protože jako easy, tam nejsou žádné jednotky. Tady je to tak jako, OK. Ale... Hádám, že Němci posílají další a další jednotky do Kanady, co? Ten se tady drží statečně docela. Tam asi nikdo nejde, což je pozitivní pro mě. Ty je, vlastně můžeš zaútočit na ně rovnou. A ty je podpoř. To by mohlo být. Taky, že vyšlo. Přemýšlím, jestli mám nějaký zalohovaný předchozí save. Díky čemuž bych byl schopen jakoby se vrátit zpátky v čase předtím, než zaútočili na Kanadu a tak dál. Němci. Tady je jedna divize. Což působí sympatický. Že ty nemáš equipment, co tobě chybí? Mhm, tak nějak všechno, skvěle. Ale já se obávám, že to nedaj. Že Němci dostanou na ložínu. A ne, že bych já byl schopen úplně s tím něco udělat. Tak
si bude prostě začít znovu. A nebo se modlí, že by AIčko na mě nezautočilo, nebo respektive, že se Sověti do toho nepřidají. Ty to zkus podpořit a ty to zkus taky podpořit. Kolik jsme sejmuli už Sovětu? Kanada je těsně před kapitulací, třeba nám to pomůže, nebo ani ne tak mě jako spíš... 40 tisíc, ani ne tak mě jako spíš Němcům. Hele, oni tady chcípaj. A nebo možná na mě útočili, to je možná pravděpodobnější. Adolfe, nezautoč na Nory, prosím. Ježkovi zraky. Co tam děláte, Wehrmacht? Já vám nějak nepomůžu teď. Fakt nijak. Já mám vlastní starosti teď, víš? Sorry. Sorry, vole. Aha. To asi ne, že? Armored Operations, no určitě. Zkusme. Španělsko kapitulovalo, dobře, no tak to je trochu pomoc. Pro chudinky z Wehrmachtu. Tak pochodujte na Murmansk. My mezi tím tady, ti jedni by tady měli zůstat, kteří to Ujni! Tak, děkuju. Tak nic. Tam dobrý. Tady je to taky nepříjemný, ale to jenom... Co kdybychom jako... Na ně prostě jednoduše zautočili tady. Co ta Kanada? 98% dobrý. Ta Varšava, jako ten pán Varšavy mě neúplně naplňuje naději. Tady asi tu pevnost zase ztratím, si myslím. Jako jdou, jo, došli tam, to mě překvapilo. Stihli to. Gut. A je totiž blbý, že on odsud může utočit sem. Se tam taky vraťte, ale nemám úplně naději, že byste to dali. Je tady nějaká pevnost? Není. Je tam les. Ho? Jo, já jsem měl naklikli a vyšli do Murmansku, že? Ups. Ups, to je ve chyba. Ale naštěstí bychom, no tady jde teda nějaká kavalerie, ale... Jo, co ta... Jasně, ale jinak to jde celkem dolů. Kleslo to poměrně sympaticky. Dobrý, tady jsme to propojili. A to je... Jasně. Takže Němci si něco vzali, tohle je vazal... Pane bože. Vazal Britů. Tohle si vzali Britové a ještě něco dalšího asi, to mě celkem netrápí. Teď je důležitý, aby se všechny ty německý a britský jednotky, když jich tady moc není, aby se vrátili a tak nějak jako bránili Reich. Já doufám, že na té řece je udrží aspoň trošku pomoc. Takže třeba protlačí i... Jo, Nice, koukám, že osvobodili. Nice.
a snad zaženou Itali do na Sicílii a tím pádem by to mohli nějakým způsobem dát. Jo, to seš hodnej, že útočíš. Co teď tady dál? Tady nevím, jestli bude úplně má cenu útočit. Možná tady spíš. Jasně. Já nemám manpower, se dívám. Podpoř je. Zatímco oni útočí na nás, my útočíme na ně, to je hezký. To můžeme využít. Jsou to tady ty. A nemám manpower, fuck. Už tam skoro jsem, tak... Rumuni, vy se chcete přidat, jo, do toho clusterfucku. No dobře, no. A kdo toho? Ježišmarja, oni začnou útočit hned. Ajíčko, nedělej to. Bylo chytrý, kdyby on hned zautočil, jako šel do protiútoku tady, odsud. No však jsem klikal, aby se přesunul. S. Uf. Almína. Dobrý. 49 už šup, ale. Potřebuji 150, děkuju. Já nedokážu ty Sověty tak jako dlouho jako zatlačovat sám. I když teda já tady machruju, že? Co ti moji drazí Rumuni? Lol. Sám mě překvapuje, že se Němci nenechali obklíčit a totálně nezničit. Ku podivu to nějakým jako sympatickým způsobem zvládli. Co? Potřebuji manpower. No já vím, no ale nenaděláš nic. Já vím, že mám malou stabilitu, ale jako co mám dělat, jo? Já jsem si tu válku nevymyslel. Vyfíč. Asi ne. Spíš možná... Ne. Ty zautoč nahoru. Ty je pod pos. Ty zautoč taky. Ne, už mám trochu manpower. Co ty? Nebudu válčit s Japonskem, že jsme se zbláznili, ne? Jako za koho mě máte? Ty strikes mě docela štvou, ale... Suomi Vojga, jak to jsi to neřekl? Teda tady Sověti makají a snaží se od
normálně, jak to jenom jde. Naštěstí útočí furt na tu boční provincii a ne na tu, na samotný Leningrad. Ty ho tady zabrali, čověče, já jsem jim nevěřil, Rumunům, ale oni docela zabrali a tady dokonce oklíčili nějaké sovětské jednotky, mňamky. Vlastně za pomoci toho, že se Rumuni tam do toho přidali. Lol. Kill. Vifič. Ty taky. No, podpoř. Samozřejmě, jakmile mě dojde manpower, tak jsem tak nějak jako, řekněme si to upřímně, na tom špatně. Jo, mám 713 bužů, jej. Kam ty jdeš? Ty ho přesuneš na jich, jo. Jo, tady ho podpořit nemůžu, sakra. Ty ho můžeš ale podpořit. Kéž bych aspoň vyčistil ten poloostrov, tady tenhle. Abych mohl tu frontovou linii o dost zkrátit. Tohle mě děsí, jako oni nemají žádnou organizovanost. Absolutně nulovou. Ještě mě napadá jedna důležitá věc. Ať bombardujou ty Sověty, předpokládám, že to bude bombardovat, ne? Enemy air superiority, no já vím. Nenaděláš nic. Toto bych potřeboval vymítit. Vrať se tam. A hned jakmile oni přestanou útočit, tak by bylo super, kdybychom mohli zaútočit my těma třema divizema. A tady samozřejmě taky. Kam jdeš ty? Jo. Ty vyfič. Ty jo, tady nikdo není. A Sověti to neřeší, lol. Děkuju. Construction repair, možná. Protože nic dalšího jako úplně... Budeme opravovat. Jak to tady vypadá? Špatně. Tak na to zapomeň. Pokud je vyženem, tak je to výhoda. Nechte mě být tady. Sověti zuřivě do mě buší, tyjo. Varšava je zpátky německá, super. Bezarabie se koukám už relativně jako obnovila do své původní velikosti. Italové bohužel pořád drží. Mají hodně divizí, no. A škoda. Ty bys mohl být poražený. Podpoř to. Ať tady tenhle blbej cípek jde do pryč. Bys mohl být taky poražení. Je dobrý, že Sověti neustále útočí na ten Murmansk. To mi vyhovuje. Ty to podpoř. Ale bojím se, že nebudu mít dostatek manpower. Že na tom zhořím jak papír. Hm.
Já nebo třeba aby fičel odsud. Amen. Takhle. Pravý alt, prosím. Pravý alt. Děkuji. Lol. Dojde tam někdo další, proboha. My se sem dostali, jo. Jsem potěšen. A vyděšen zároveň. Jo, jasně. Už tam budeš? Za 3 dny. O, lala, no tak čau, jako. Ten předpokládám, kde jsem. Jo, tady jsme zahnali, dobrý. Tady je 5 divizí, no tak na to zapomeň. Dobrý. Ustupte. Já mám fabriky. Tak buď v Itálii. A nebo... Počkej, ne. Buď v Itálii, a nebo v... Nebo v Sovětském svazu, což si nemyslím. To asi nepotřebuju, že? Úplně. To asi úplně nepotřebuju. Ty fabriky by se mi hodily na něco jiného. Milion. Jo, Němci už sejmuli, tam to bude asi to obklíčení. Já jsem kolik jich sejmul? 359 tisíc, problém je, že... Ale jo, hele, 10 tisíc manpower, Jdeš tam? Můžeš ty to podpořit sem? Nemůžeš. Jo, tady bude asi hranice, že? Tady s touhle provincií. Ne, podpořte to sem dolů. Já potřebuji, jak říkám, potřebuji vyčistit Murmansk. A to je... Jo, děkuju. To je asi Murmanský poloostrov, že? A ještě mě napadá jedna věc, kterou bych mohl udělat. Ať se mi rychleji zvýší political power. A ty tam fakt nechoď, jo, frajere. Dík. Tím pádem vlastně tady není přístav, tím pádem bych toto celý odřízl od zásobování. No to by bylo super. Kdyby se mi to povedlo teda. Ustupte, už jsem to říkal dávno. Ne, nechoď tam, ne. Nět, komret. No a nebo. Není vám to trapný, Sověti? Ty Řekové jdou do toho tvrdě, prostě už úplně, jo, pomsta. Já mám letadla snad? Jeden Fokker. Počkej, my tady máme takovou převahu leteckou, jo? To byl asi německý, že? Jo, ne, počkat. 900 britských, 450 německých, 95 francouzských a 34 rumunských. No tak... Fokker! Jeden! Jej! Ani tam ani nedoletí. Počkej, tak tady je letiště. Jo, děkuji. Je, dokonce ty bro, ten už má 30, ten je tak zkušený, že už můžu dát mu 30 divizí. Útok.
Jo, jasně, protože oni teďka tady chci... Jo, tady jsme to stihli rozdělit dřív. Nice. Do akce, všichni. Okamžitě to musím zničit. Abych zkrátil frontu docela dost výrazně. Jo, tady ty ústup. A ty se na to vykašli. Oni prostě chtějí, abych šel do té Číny, co? Asi se mi někdo dosnaží něco naznačit. No, to jsou moje konvoje. A kde je moje? Tady. Tam asi nestihnou dojít, ale třeba jo. Fok. Já teď jsem začal v poslední době neustále říkat fok, místo fuck. Jo, to je taková, já nevím, jak bych to nazval. Postižení. Takže v pohodě. Jo, to berte jako takovou uchylku, no. Ono to za chvilku přejde. Třeba potom zvyšovat stabilitu, propagandu, a to je war support. Na to se vykašli. Na tohle se taky už vykašli, protože to není potřeba řešit. Nevěřil jsem těm Němcům. Musím se... Lo. To je tak dlouhá provincie. Ty nikam nechoď. Ty letíš... Jo, ty moje letadla. Tak ono to sem dosáhne, jo. No tak jako dobře, ale... Má dva fokry. Kdo je víc? Mohl bych si říct spojencům o letadla, ale kášlu na to. Skutečně na mě chcete útočit, jo. Overrun, výborně. Jo, mě mobil oznámil, že moje baterka jde do kelu. Já vím, děkuju. Co nemám? Kaučuk. Jo, protože teď už na to potřebuji konvoje. Tak, Deutschland, danke. Výborně, support weapons. Toto radši. Protože než bych to všechno přezbrojil, tak jako čau. Jsi si jistý, Sověte. By mohlo zlepšit trochu i 12%. Že jsme sejmuli 618 000 Rusů, že jo? Škoda, že ten nečí mě nedostanu, no. A tak třeba, se poštěstí, nesmím předbíhat, ale podle toho, jak jsou ty prerekvizity toho achievementu. Děkuju mimochodem, jak to někdo napsal v těch komentářích. Je pravda, že jsem si to mohl najít sám. Na té wiki. To je pravda, ale děkuju, kdo to tam hodil. Když jsem si to přečetl, říkám, Ježíš, proč jsi to nepřečetl na té wiki sám, teď to víš, že to tam píšou. No, tak to jsem se trochu zastyděl, ale každopádně musím pochválit dotyčného. Já vím, že ty víš, i když si nepamatuju tvůj nick. Fire mě zmínil ve videu. Fokr 2. Fokr 3. 3. března. Ale já myslím, že chybu neudělám. Sice to zkoumám dopředu, jak svině, ale... Jo, počkej. Kojo. Takhle. Sně.
Tady mi to teda trochu hoří. Trochu víc. To asi nestihnu tam dojít. Tyjo, Britové rupli dřív než Finové. Ha! Co se nás už? Další? Dal jsem tu artilerii k těm svým jednotkám. Jo, dal. No tohle bych jako klidně i dal, ale... Ale jo, dáme to. Ať mám... 18? 20. Manpower udělal. Nepůjdu do žádné války s Čínou. Jak to vypadá dole? Jo, jako sympatický. Tady to teda vypadá ještě sympatičtěji. Už chápu, kde beru ty fabriky. Ježiš, já jsem o to přišel, lo. Tak ne, že bych dával pozor na to úplně. Ale Leningrad je můj, takže v pohodě. Neutoč, je to zbytečné. Ty patříš taky sem už. Ty už se přesouváš. Tady jsme to vyčistili, takže tohle je moje. A už můžeme začít pomalu plánovat, co dál. I když jako zase na druhou stranu uznávám, že jsou poměrně blízko Berlína, hlavně tady. A nemyslím si, že by jako... To by dochází tanky. Dostupná manpower 20 milionů. Jo. Jo, vypadá to, že Italové ale rupnou za chvilku, což je dobrý. To je pozitivum. Já jsem dokonce už v plusu. Tomu sám nemůžu věřit. Že postavil radar jen tak, protože můžu. Ne, postavíme toto. Tady se dostali hodně daleko, teda Němci. Je pravda, že já tady jako je docela fixuju. Co zas? Give more. Jo, vyřeší, no. Tady, jo, vy jste to chtěli obejít, tady jsem asi měl nějakou... Tady jsem asi o to přišel, že? Teoreticky za to bych pár jednotek mohl přesunout z téhle armády sem dolů. Co vy na to? Že bych zaútočil třeba přes Leningrad. Brání mě tady Němci, když tak... O, výborně. Se to trvalo, ale okej. Řekl bych, že jim dochází equipment. Podle toho. Manpower to 100% nebude. Ale ten equipment by mohl začít trochu haprovat. Zas? A jo. Maďare, dík. Hlavně pro boha neútočte na nory. Nehodláš to vymýšlet, že ne? Já stejně ani nemám těch 15%. Ale mám 765 tisíc mrtvých Rusů na své... na svém kontě, když to tak řeknu. Tady se to hodně posunulo, ta frontová linie, takže já udělám skutečně to, že tohle zkrátíme sem třeba. A já nevím, třeba nějaký divize, které jsou na tom relativně dobře, jako jo, toto zastavme. Jo, které jsou na tom relativně dobře, tak stáhnu. Což zrovna není třeba váš případ.
Jo, to nevím, jestli je. Znáš, když se kouknu, jak na tom je Ching, tak nevím, jestli bylo rozumný je povolat. No, tak někdo asi zkrátka chce vidět Ching zhořet. To nejsem já, v pohodě. Ještě třeba vás. A tenhle pindík nemá nic. Možná bych měl nějaký equipment poslat Frantíkům, ať to doplní, že? Aspoň třeba infantry equipment, tak Francouzi, kde seš? Hmm. 16 divizí by se mi hodilo, ale radši si je nechá. Spíš start land lease. Dám tích. Kde jsou nuly? Nula, raz, dva, tři. 10 000 tích dám. Díky čemu si myslím, že ty doplníš snad ty jednotky. I když vám chybí asi především ten. No tak jako hele, zbraně jim chybí, 100%. Se 510 mužů má zbraň každý ani, a každý čtvrtý zhruba. Tak dobrý. O. A tady jako ten support equipment taky vám chybí, a tak se to doplňujou. Ne. Těší mě, že tady útočíte a vyhráváte. Já bych se do toho potřeboval asi taky už zapojit. To nemůžu přejít sem. Nemůžu. Dobrá, co kdybych zkusil prostě jednoduše konvoj raiding. Můžu si to dovolit, si myslím. Co tě napadá, nemá někdo nějaký level? O! Bude se hodit. A vy nemáte. Nebo ještě možná, když už jsem v tom, tak ani ne konvoj raiding, jako spíš třeba. Třeba asi i tady, že? Třeba tam nějaký zásoby budou. Jsem v šoku, že se můj vazal udržel. Musím ho pochválit. Je 12 hodin, je poledne. Útok. Třeba to prorvem. A hned. Ať máme ty bonusy. Tady si nikde moc zase tak nezautočím, že? Rip. A je bych mohl zautočit. A samozřejmě taky, ale tady je 6 divizí, které jsou na tom relativně dobře. Jo, ani jsem se dlouho nedíval. Ale jo. Tak to jsem čekal o dost horší, se přiznám. Protože jsem myslel, že jsem úplně totálně rozbombardovaný, ale ku podivu tady máme fakt jako převahu. No, to je chytrý přes tu řeku útočit. I když co, já ho kritizuju. Co Ching? Špatný. Ale třeba zase na druhou stranu, když už nic jiného, tak to donutí AIčko poslat pár těch jednotek, jako Sovětů, myslím. Že Sověti pár těch jednotek, protože že jo, AIčko to pošle tam. Tím pádem budou putovat přes celý, přes celou Sibiř tam a přes celou Sibiř zpátky. Japonsko proti nám? Proč? Nevím. Jsme tam, jsme tam. Ti byli, myslím, naši spojenci.
Já vím, já se spíš snažím zastavit, ale bohužel tady nezastavím. Snad ten tank toho moc neudělá. A nebo tam ani nedojede. Jak dlouho to bude teda? 4 hodiny, aha. No, tak ale mohli bychom tě přervat. Už asi nemá ISO ve tím ostanku, se koukal. Což je dobře. Vzhledem k tomu, jak to vypadalo ve skutečnosti, tak to je jenom dobře. Aha. Jasně. Můžu si dovolit teďka přezbrojit asi tu artilerii, protože jí mám víc než dost. Tady budeme vymýšlet takový drobnůstky. Tohle si myslím, že je možná i moje. Je. Možná bude moje nebo je to? Možná jo. Dali jste jim ty zbraně? Jo, dali. Ano, chvíli trvalo asi než dojeli. Dopluli. Počkej, tady nikdo není, WTF? Ajíčko? Proč? Ajíčko, co to děláš? Já tomu nerozumím, já se děsím. To je za divizi. Já vím, ale... No tak jako jo, no. Nějaký equipment pro Francouzů je taky dorazil, tak dobrý. Právě pepičku. By bylo hezké je odříznout zase a udělat kapsu třeba tady. Počkej, kam jdeš? Pepi, kam jde? No, to taky nevím, ale Brit mě opouští se svýma pindíkama. Nevylodil se mu někdo někde. OK. To ještě neruplí, jo? Je to ale skoro ruplí. Možná když přijdou tady o Tarantano. A nebo to pro, možná protlačí, čověče. Na tu Sicílii. Pusto. Ať se ti nemusím zaobírat. Jo. Moment, a jak to, že nebyla hláška, že kapitulovali? Nevím, ale je to moje, děkuju. To jsem si myslel, že to vypadá hodně bledě teda na začátku, to jsem se až bál. Maďare, dej mi toho víc. Dík. Tak máte takový jednoduchý úkol. Máme political power, může mi někdo přidat stabilitu? Asi ani ne, co? Ale hodila by se mi. Zlepšíme podmínky pracujících. Jako vážně? Tak tady ubylo pár jednotek. To zkusme. Jo, aha, no, tak to je blbý. Nevadí, ale vypadá to, že to dáme. Tím pádem, Pepičku, možná bychom se mohli odvážit i kliknout na toto tlačítko. Kam jdeš zase? Oni mě opustili. Oni mě opouští normálně, dívejte se na to, oni už totiž víš co, ajíčko ví, že už to dávám i já. Takže mě opouští. Zatímco tady...
Pane bože, první infanterie. Co tu je? To nejsou Francouzi, ale vypadá to tak. Tu je... Senegalci! Jste se jako rozhodli, že to budete pojmenovávat podle Francíků. Tak já vím, že jste měli Senegal, Francouzi, ale... Pepi! Jsi Fin, protože jsi bílý. Takže buď v klidu. Všechno je v pořádku. Já to už teda taky spustím. Ten ale za Němcem má hned v zápětí, jako sice dlouhá pauza, ale potom mířina. To aj Britové, dívejte se, Britové. Mají proti těm Sovětům necelých 100 tisíc. Čing se pořád drží, což nechápu. Ale on možná, jak je to naprosto debilní oblast, bez jakékoliv infrastruktury a čehokoliv dalšího, tak jako... Tak to nějakou dobu trvá. Dokonce už mám i fabriky. Bože můj. Pak to rvěte do infanterie equipmentu. Nebudu válčit s nějakým blbým Japonskem. Tady jste, zdá se, že jste to dali. Což je dobře, chválím. Tady vidím overrun. To jsem spokojen. Vy... Říkám vy. Budete mít další úkol sem postoupit. Fakt jsem ale nevěřil, že to dáme. Na začátku to vypadalo hodně tragicky. Jednak já, jak jsem tam prohrával, a jednak jako ti Němci... Hodně špatný to bylo. Ku podivu, člověče, Italové rupli, a tak to asi od nich nic jiného nikdo neočekával. A jednak Sověti tak jako nějak překvapivě nezasovětovali. Zatím teda, asi bych to neměl přece zakříkávat. Protože vím, že Sovět se sprčí a přijde s nějakou vlastní verzí čokoliv jiného. Mám já průzkum vůbec u těch jednotek? Výborně. Nemám. Kill, prosím, děkuji. Proč vy tady stojíte? Tam nejsou zásoby. No, jak je pravda, že jsem... Už jsem na Sibiři, no, hodně vysoko, takže... Jo, tady, ale to nevypadá úplně jako... Tady možná jo. Lol. Další fašistický stát. A vy... Vy máte ofenzivní linii sem. Takhle, mezi tyto dvě, mezi tohle jezero a co to je, Rzev. S tím, že ty si to prodluž. Moje lepší armáda jde samozřejmě tou horší krajinou, že? Protože proč ne? Možná nás taky zachránilo, jak jsem povolal ty Rumuny. Na to, jak jsem nechtěl, bránil jsem se tomu. Tak vlastně, že jo, díky Rumunům jsme obklíčili tady ty sovětské jednotky. Akorát teď to nevypadá, že by úplně jako chtěli jít do toho. Finové mají milion skoro, mrk mrk. Já mám letadla, já mám fokry. Mám nějaký italský ještě letadla, těch se bojím.
tady, s tím, že ti druzí budou tady. No počkej, takhle. A vy budete tady. Protože teď momentálně ta francouzsko-rumunská armáda bojuje víc. Ta bojuje teďka maximálně o dost víc. Tady to dokonce prorvali, tak výborně. Chválím, chválím. Easy, ne? Hlavně toto. Jo, no už nejsme pod komunistickým tlakem. Že se přidáte k nám, že jo? Prosím. Moment, co je toto? To se vylodili. Asi, předpokládám Sověti. Možná proto taky stahovali ty jednotky z Finska. Dost pravděpodobně. No, tak jako vyvíjí se to pozitivně, tady toto teda moc pozitivní není. Toto snad zvládnou. Ztráty jsou klíčové. Jsme skoro na milionu. Hedge. A achievement teda asi nezískám na 90% podle mého názoru, protože jsem ve frakci a jak si jsem... Počkej, vlastně můžu? Teoreticky co? No, nemůžu, no já vím, no. Ti Italové mi to pokazili, jak se přidali k těm Sovětům do frakce. Taky, jak se sakra fašistická Itálie může přidat ke komunistickému Sovětskému svazu do frakce, jo. Jako já chápu, jako může, že jo, ale kdyby to bylo v uvozovkách ve skutečnosti, nejsem si jistý, že by našli společnou řeč, teda, jako.